Zeptám se tedy na ten, řekněme, obecný ekonomický stav na Krymu. Dá se říct, že během doby Sovětského svazu, že ten Krym byl, řekněme, srovnatelný se zbytkem země nebo aspoň s těma velkýma městama a po celém Sovětském svaze? Nebo byl nějak jakoby zvláštní? Krym byl zvláštní. Krym byl zvláštní. Investovalo víc třeba, řekněme. Já neřeknu, že tam investovalo víc, ale první Sevastopol jako posádka měl vždycky výhradní stav takovej a musím říct, že obrovská vojenská posádka měla peníze, měla kupní sílu. Takže Sevastopol bydlil na velmi vysokém úrovni a tím i krmil někoho jiného, protože dováželo se do Sevastopolu všechno možné a prodávalo se v Sevastopolu. No a Krym je to opravdová turistická a taková žemčužina, to je opravdu tam. A propo byly nádherné stavby, které stavili spolu s Čechama. No prosto super. Já jsem viděl jedno, dneska to Kurpaty sanatorium, takové jako litající talír, nádherná stavba česká, no prosto taková fantastická stavba, velká, krásná. Hodně tam bylo i jiných samozřejmě staveb a byla to turistická, malička turistická velmoc, jakoby v rámci Česka, no možná by to nějakým způsobem dá se porovnat s Karlovy Vary nebo s Prahou, rozumíte, protože jezdilo tam obrovské ordy turistů. I já byl tam jako ten turista, no já jsem nebyl boháč, tak spíš do Jalty nemohl, protože Jalta byla příliš drahá, ale my jsme jezdili po těch jiných městech a tam nádherné městečka jsou. A když si to vezmeme v těch posledních desítkách let, tak v těch 90. letech to byl úpadek v celém Rusku a nicméně na přelomu tisíciletí, když byl Putin zvolen za prezidenta, tak se to Rusko začalo zvedat. Nicméně ta Ukrajina ne. No právě úpadek v Rusku v Ukrajině pokračoval. Ano. A s tím úpadkem na Ukrajině pokračoval se úpadek i v Krymu. Já říkám, že to, co já viděl v Sevastopolu, tak to byla katastrofa, kde paralelní hlavní ulice, tak tam už nedá projet autem, rozumíte. A zhruba stejně jsem bylo i v nějakých jiných místech. A já už říkal o tom, že byly nepovolené stavby. A byly nepovolené stavby i od Tatarů, kteří se vrátili a začali vyvlastňování nebo přivlastňování velmi takových lukrativních pozemků na jižním berehu Krymu, kde oni nikdy nebydlili. Oni bydlili vždycky tam v centru zemi a dělali takové hospodářství, selské hospodářství. A bylo to, a propo to i dneska má následky i právnicky, protože ten znov vyvlastnění, nebo ne vyvlastnění, a naopak vracení do původního stavu, je to obrovské právní otázky. A je takový, ještě bohužel existuje takový právnický jakoby, no, trik nebo právnická válka Ukrajiny s Krymem, že notáři na Ukrajině dneska připisuje vlastnictví na Krymu, které jakoby bylo v roce 95. A já přijedu do Krymu a mám notářský zápis z roku 95, že to mě vlastní, rozumíte? Hezký. Takový ti naprosto, no je to válka. No, taková, podvod. Podvod, takový, ale ze statní podporou, rozumíte? Protože, no, že by notár takové dělal, ale dělá si to tak. A dává to strašný bordel v kadastrech. Protože kupuješ něco, nějaký barák,
a dal k tebe přijde nějaký Ukrajinec a řekne, promiňte, ale já v roce 93 ten barák už koupil. Mám na to notarský zápis. A protože neexistovaly normální kadastry, tak s tím strašný bordel. Rozumíte? A to bude ještě nějaký určitý čas pokračovat. A to právě taky je strašná otázka pro ty zahraniční investice. Protože kdy ty přijde nějaký Itál a koupí pozemek a za dva dny řeknu, že to není, že ten pozemek má majitele, tak to právě ta vláda má hodně práce s tím dát to do pořádku. Je to taková realita. Samozřejmě... Takže dá se říct, že to možná byla jako taková ukrajinská realita. To byla ukrajinská realita. To byl naprosto, je takové ruské slovko bezpředěl, to je, nemá naprosto něco bez žádu, rozumíte? A samozřejmě, že bylo to i všude, v celé infrastruktuře. Ku příkladu, já byl jako inženýr, byl nadšen v Jaltě, protože tam chodili trolejbusy, české trolejbusy roku 62, rozumíte? To naprosto neuvěřitelné. A udržovali se v normálním stavu, panové. Takže to bylo naprosto něco takového, jako by já jsem ještě tam nějaký by dát tam ten z DDR ten Trabant a bylo by to takové muzeum. A propo, pracovali my, snažili se uzavřít zmluvy s českýma podnikama ohledně dodávky trolejbusů, nebo aspoň náhradních dílů, ale staly nám sankce, lidi se bali, tak teď dělají ti v Minsku a v Sankt-Peterburgu, nakupují odtud a mohli by česky tam nakupit. A trolejbusy nejsou tovar, který je v sankcích. Ale je to Krym. Na Krym se nedá dodávat, rozumíte? Takže taková. Takže hodně těch investic v ty trasy, v ty ulice, tam toho ještě nekonečná práce a nekoneční peníze. To se můžeme teďka trošku popovídat o tom, jak se tam vlastně teďka lidi cítí po tom, co se připojili k Rusku? To je strašně zajímavá na taková věc. Protože ku příkladu, kdy přijel na autobusovou stanici v Jaltu a uviděl, že celá Jalta zaleplená takovýma Anzeigery, ty takové nity, plakáty? Ne plakáty, a zdávám byt a tak dál, inzeráty, takové inzeráty. Celá Jalta v takových těch inzerátech, chceš tam u mě přespat, nebo koupit něco, nebo takový boom malého biznesu a malého podnikání. Bylo to před třema lety. Boom malého podnikání. Takže bezprostředně po tom, co se připojilo. Ano, ano. Naprosto takový rozkvět toho malého podnikání v katastrofických podmínkách. To jakoby já byl já něco podobného viděl v Praze na Holešovické tržnice v půlce 90. Rozumíte? Tam to byl to podnikavý celý svět. Vietnamci, Cikáni, Maďaři, Turkové, Ukrajinci. Tak to se dělalo v Jaltě. Protože rozkvět. Ale dál se rusko-byrokratická země začala přišrubovat: musíš platit daně. Tak já jsem, je to opravdová anekdota, ale je to moje anekdota, že kdyby Evropská unie chtěla, aby Krym připojil se znovu k Ukrajině, tak musela by zaslat tam pana Babiše a on by zavedl tam EET. Tak hned by bylo tam všenárodní povstání
А за припоїні к Україні, протože вони 20 лет не платили дані. Я сам, самозрейме, усміхався. Нєцо се платило, але оправду нєцо. Всехно шло з руки до губи, а з руки до руки, розумієте? Всехно шло кеш. Беж. А теть мусі някі давати квітунги, някі фактури. Вони ще то не мусі, як в Чехах, але уж нєцо такового уж се приближує. А на то всехні страшно наштвані. Оправду, то є не просто, ну, то було добре за України. Так же, хто хоче бачити, що є шпатнього, а проч люди з Криму хотіли знов до України, так мусили се знамитися з такого-то странку того кримського живота, що, богужел, мусимо платити дані. А розумієте, всехні там давають бити до пронайму. А кого з тим, так то, звичайно, що всехно на черно. А Русько хоче то ніяк дати до пожатку. Так, то є враг, враг число єдна. Já se teda přiznám, tohle to je úplně jako neuvěřitelná část celého toho příběhu, který slyším úplně poprvé. To si myslím, že třeba v našich médiích se jako vůbec... Ani v těch alternativních to není, samozřejmě. Ale... A je to, já mám teda ještě s dovolením k tomuhle tomu, vlastně je to tak absurdní, jako v souvislosti s tím, že Ukrajina jakoby na tom Majdanu v tom Kyjevě takzvaně skákali za to připojení do Evropy. Ano. A samozřejmě jako ten daňový systém anebo vůbec nějaký řád v tom podnikání a v právu, to že se pokládá, řekněme, za tu evropskou charakteristiku, že je prostě nějaký pořádek v tom hospodaření. A přitom teda, když to Rusko chce dávat do pořádku, tuhle tu stránku ekonomických vztahů, tak vlastně je i za tohleto, jako se tomu Rusku nadává. Tak to právě byl ten sen, připojit se do Evropy, ale daní neplatit, rozumíte? No, to právě byl ten sen, který existoval i v Krymu, rozumíte? Existoval napilno. A proto ta infrastruktura vůbec nepracovala. A ukrajinské bohači, ti majetné lidi, nakupovali a stavili v Krymu. А ставили первні, там, де не да се ставити, але подплацували місніняку, а ставив новий барак, там, де взагалі не да ставити. Небо привласнювали. В Севастополу, уж, мислим, вже уж одебрали то, але Порошенко власнив ті... Товарну на оправу плавідел, Обровську товарну на власнив Порошенко. Але власнив, єдиний власнив, ніц не інвестував. А то занікало, розумієте, а то занікало. А теть це, коли одебрали спєт, якби одебрали спєт, так аспон нєцо се там забивався. А мусим жити, що Севастополь ма обровське ноу-хау в правах, в вироби плавідел, в вироби подводних члунів, має там неувіжительний завод в Скале, який був в 50-х летах проти атомів, цілий подник на оправу подводних плавідел, як атомовий крит. А то є неувіжительне ноу-хау, розумієте, то правду. Так же вони там то вміють всехно ділати, а ділають то вже 200 лет, небо і віц. А то праве за українських часов занікло. То зосталося практично єдним тен дивокий туризмус без даньовий. А некоторі проспішні, самозрійно, готелі екзистували і за українських часів, як у клаштери такі, самостатні, де є певний маїтел, а він то ма обровський плот 4 метри, а там все вевнітр, нєцо се діє. Takže, ku příkladu, já byl v takovém hotelu na tom Jáře, no, on ještě dan do pořádku, tak to je naprosto
pětihvězdičkový hotel, no tak tam je opravdu krása a všechno, všechno na velmi vysokém úrovni. Takže teda, ale až na to, že teda lidi musí postupně začít platit nějaký daně, tak jsou asi více méně spokojeni. No, rozumím, tam je ještě něco, ještě něco. Jako příkladu taky měl, jakoby taky ptal u místních, co a jak, jak bydlíte. No, tu anekdotu pro pana Holika už popovídal, že on ptal a dal, řekl, že bože, tak oni jsou šťastní, že připojení k Rusku. A dal stal persona non grata. No já už byl persona non grata, proto já neměl strach a ptal, co mohl. A já u jedné paní zeptal, які проблеми маєте? Так, на ровину. А вона жекла, боже мой, які проблеми? Ми не маємо валку. То, розумієте, що чеші трошечку інак ту валку хапає, ніж русове. Тому там все десятки мільйонів все падло. А там той страх перед валком є до днеска живий. А тен там молитва, над якою се годні в Європі се усмівало, що ать буде всехно, аби б не було валки. Ать буде всехно, Сталін, Хрущов, то не ваді, аби не було валки. То був тен такова внітрні молитва, а то се опакувало. То сем жикало, що Європа се над тим смала, але протоже іна історія, розумієте? Так, коли та жінка мені правда жекла, які проблеми, не маємо валки, розумієте? Так то я напросто, я тому ніць не можу додати, вони не мають валки. Там було два сердечних селгані, я мислим, бігом того страшної окупації русської. Так мислим, що з українських вояків було два сердечних селгані. І всехно. А страшно займавано жекло, židovský politik Viktor Eskin. A on řekl tak, a kdo proti Krymu? Krym to je ten příklad, jak všechno bylo uděláno s nejmenšíma ztrátama. Takový tvrdý žid, a tak on ruský žid, no, mluví rusky, on řekl, s nejmenšíma ztrátama. Tomu se musíme učit, jak se to bylo uděláno. A to já se s tím musím souhlasit. Já teda jenom připomenu, jste teďka zmínil slovo okupace. Ano. Jo, ale to se přece nedá teďka ten Krym pokládat za okupovaný prostor Ruskem. Že? No, rozumíte, dá se slovkami vždycky hrát, rozumíte. A jedno stejné slovko nebo stejná situace se oceňuje mainstreamem ruským z jedné stránky, mainstreamem evropským z druhé stránky, českým mainstreamem, jako i vy taky český mainstream, aby svého druhu, rozumíte, ještě z jiný. No, rozumíte, okupace, kdy přišla armáda, všechny povraždila, zabrala ten teritorium, dala tam svých nějakých, jak se to bylo v protektorátu Čecha Moravy, tak to je okupace. Kdy se vojáky stali a obávali se, že někdo na nich poleze a budou muset střílet, rozumíte? A oni se strašně do toho, protože měli příkaz nestřílet, nebo jenom kdy bude zahroza tvému životu, a i v tom případě nemusíš střílet, rozumíte? Tak a dál ze všech těch místních stala ta nová vláda. Já se seznámil se s muftiem, muslimským muftiem, tím hlavním Tatarem, dá se tak říct. Mm-hmm. Tak on i byl, i teď je. A on říká, že a během těch 20 let Ukrajina dělala tatarské takové bojovní skupiny.
на том Кримському полуострові. І бойовні, ну я не сам відборник на релігії, а на віру, але вони се якби, ну, проти тому муфтію, розумієте? Вони се розлагали ту муслимську комуніту на різні сектантські часті, розумієте? Тобто вони практично Київ připravoval tu patu kolonu v muslimské komunitě. A samozřejmě ten muftí řekl, a teď máme několik mešit obrovských, máme náš jazyk tatarský, máme v školkách, máme jeho jako třetí úřední jazyk, ruský, ukrajinský a tatarský. Tak on říká, za 25 let nic takového my neměli. A teď máme za 3 roky to. Tak co já musím dělat v této situaci? Já jsem spokojen s takovou situací. A musím říct, že to je velmi tvrdý člověk, který šel v roce 2014 proti davu. Stál a nepustil dav do krově prolítě. Takže není to nějaký takový inteligenta, který jenom teoreticky něco myslí. Vzpomněl jsem si třeba, jak jsem čet, že se výrazně zvýšily důchody po tom připojení. No to automaticky naprosto, protože oni se spadají pro Rusko, tak to nedá porovnat, to samozřejmě obrovské štěstí a to bylo i příčinou toho, že hodně ukrajinských voják se zostalo tam, protože ruské penze vojenské a plat vojenský. Samozřejmě, že tam s tím mají obrovské problémy, protože musí projít bezpečnostní prověrky a stále jsou tam nějaké diversanty z Ukrajiny a nějaké, no, to je válka, válečný stav takový nějaký mírný. Ale zůstalo se tam hodně vojáků. Hodně vojáků a zůstali s tím, že odešli ze služby, ale zůstali se jako penzisté, protože ruská penze je mnohem větší. Samozřejmě to v určitém smyslu koupě lidu, ale já říkám, že Rusko koupilo svůj ten ten ostrov, který je letadlová loď, rozumíte? Jo, tak. A za to zaplatilo i ty penze, i všechno to. A nevíte, jestli třeba byly vyplaceny prostě nějaké peníze za nějaký majetek, který zůstal na tom Krymu a který byl původně nějakých ukrajinských občanů nebo ukrajinských státu? Určitě něco bylo vyplaceno. Něco bylo vyplaceno, ale neznám tak příliš. Neškolil tuto část, neznám. Vím, že něco bylo vyplaceno, něco nebylo vyplaceno a naopak bylo, protože kdy ty postavil na území, kde nedá se stavit, tak tam to bylo zburano, rozumíte? A bylo kolem toho strašně hodně problém. A právě hodně problém bylo v tatarské menšině, protože byl tam ten, no, bordel ten strašný, tak byli, to je můj pozemek. To je můj pozemek, můj táta měl jeho v roce 33, rozumíte? A nikdo to nemůže ani ověřit, a to je můj. A začal tam stavit. A teď přišli Rusové, říkají, promiňte, tady nedá se stavit, to je turistické pobřeží, tam vůbec nedá se stavit, rozumíte? A za ukrajinských časů tam se stavilo takové ty maličké zamečky takové. Tak zeptám se na další věc. Rusko obecně je z toho západu, z Evropy, z Ameriky kritizováno za to, že tam údajně se, jako, že tam není demokracie. A že tam lidi nemůžou vyjadřovat moc své názory, pokud nejsou v souladu s těmi vládními názory. A já vím, že jako občas jsem zahlídl nějaký případy, že tam někdo nějak veřejně demonstroval, že Krym by se měl vrátit Ukrajině, myslím, v těch posledních letech, a že teda potom z toho takový lidi měli problémy. Tak nevím, jestli víte nějaké takové situace. Já to neviděl.
Я, то, mm-hmm. я особенно то не видел. Я спеш видел людей, которые были с того счастливы. А праве сам během той последней цесты мы сме были с чинской делегацией в центру у помника пану Владимиру Ильичу. Там есть Ленину помник. А там те чиняне уделали эту славностные загаяние столетия той русской революции. А были годне там местных, все до того припоило вельми так, акоби, ну, с усмевем, таковым тем, ну, это, а, разумеете, хотел бы еще одну вещь такую жить. Где я там приел в роце 2015, то так там все танчило на набрежье. А то на мне уделало Обровский дойм. На набережі це танчило. Розумієте, як то? Mm-hmm. Я завжди зачинав в Чехах, так було в неділі була пообідні танцювачка. І на Вацлаваку в тих готилках, в шпичкових реставраціях. Але дал це то, ну, якби ну, змізило. А там все танчило. На набережі се танчило, то а гралося, а нехто мав свій магнітофон, або нічо, а нехто мав маленьку оркестру, а танчилося. Є то люди були оправду щасні. Самозрейме же там є спуста проблем. Не просто спуста, а є ще навіть ті санкції. Протоже, к прикладу, санкції не давали їхати там лоді. Uh-huh. А лоді, є то туристика в Обровській, а такого високого уровні туристика, розумієте? А обслуговування тих лоді дава праце. Так же там, годні там в Обровській множстві проблем. Але сов там русські статні інвестиції, сов там отевжена сполечність, з глядіска поднікані, але мусить платити дані, то є груза, то є груза самозрейме. Так же так згруба. Ясні. Так. Я мислю, що то про тула ту хвилі. Дякую вам. Стачі, я. Угу. Mm-hmm. Увидимся, треба у якого дальшого розговору. Дякую.